Hezky děkuji. Další do diskuze se přihlásil pan Michal Bareš. Dobrý den, dámy a pánové, pane předsedající. Já jsem rád, že se téma světelného znečištění opět dostalo na půdu Senátu a že se o tom opět mluví. Já jsem vlastně prapůvodcem té příručky pro šetrné osvětlování, která byla nedávno vydaná Ministerstvem životního prostředí. A díky tomu, že jsem se vlastně do toho pustil, tak jsem se stal v některých kruzích poměrně populární postavou. A občas to i slyším a cítím v mailech a podobně. A já bych rád řekl jednu věc. My, konkrétně já třeba, tak jsem astronom, takže tady zastupuju vlastně obor, který by měl mít k tomu tématu osvětlování poměrně daleko. A já vám můžu říct, že my astronomové, ale třeba potom i kolegové biologové, nebo lékaři, nebo ochránci životního prostředí, my nejsme šťastní za to, že se musíme tímhle tématem zabývat. Opravdu ne, my bychom rádi dělali svoji práci a věnovali se tomu svému oboru. A byli bychom rádi, kdyby profesionálové v oboru osvětlování a projektanti a designéři a firmy, které to mají jako náplň své práce, se tím primárně zabývali, aby oni přicházeli s tím, jak udělat osvětlení takové, aby bylo šetrné k lidem i k přírodě, aby to nikoho neobtěžovalo, aby se sami zajímali, jestli to, co instalují a to, co doporučují a to, co prodávají, náhodou někomu nevadí. A pokud ano, tak aby přišli s řešením, které bude efektivní a které bude využívat těch moderních poznatků. Bohužel v poslední době, je to, já se tím zabývám 15 let, a až v poslední době vidím náznaky takového přístupu, protože doteď to byli právě ti astronomové, hvězdáři, ti biologové nebo lékaři, ochránci, kteří s tímto tématem přicházeli a kteří museli píchat do svého hnízda, aby se tím vůbec někdo zabýval. Protože se neustále řešilo ta technická stránka, ta funkční stránka osvětlení. Jestli mají řidiči dost těch luxů, jestli mají ty kandely na metr čtvereční, bezpečnost a normy, ale to, jestli to vadí té přírodě, anebo lidem, kteří žijí v okolí, tím se nikdo nezabýval. A s tím tématem nepřišli bohužel profesionálové z oboru osvětlení, ale právě ti lidé, kterým to jakým způsobem vadilo v jejich činnosti. Bylo tady řečeno, že ty provozovatelé se snaží mít všechno podle těch norem a podle legislativy, a když to nesplňuje české technické normy, tak se to svítidlo vymění, přesměruje nebo se to řeší nějak jinak. No, já můžu říct jenom to, že v české legislativě není žádná opora pro opravdu efektivní řešení toho rušivého světla nebo světelného znečištění. To se tak říká česká legislativa, ale skutečně tam není žádný prostor pro to, jak by se obyčejný člověk mohl bránit. Ano, jsou technické normy, kde jsou nějaké limity, ale je to nekonzistentní. Limity pro veřejné osvětlení nejsou v normě pro veřejné osvětlení. Existují nějaké limity v normě pro osvětlení pracovních prostor, ale není to v normě pro veřejné osvětlení. Ty normy, ty limity, které tam jsou strašně vysoký, to nikoho nechrání. Ty normy úplně opomíjejí to spektrální složení toho světla, které kdysi byly vlastně jenom studíkovky, oranžové světlo. Dneska se to mění, každý dává ledky, to spektrální složení je úplně jiné. A to v těch normách vůbec není. Jo, takže to, jak se člověk může bránit, to je velice složité. Ty lidi, když něco obtěžuje, tak se snaží to nějak řešit. A já vám můžu říct jednu věc. Já jsem pátral po kontaktech na správce a provozovatele sítí veřejného osvětlení ve velkých městech. A téměř každé město má web, kde jednoduše během pár vteřin najdete kontakt, kam máte zavolat nebo napsat, když je nějaká porucha, když něco nesvítí. Ale najít kontakt, když vám něco vadí, to je téměř nemožné. To je vlastně to, proč těch stížností ti správci dostaví tak málo. Protože ty lidi neví, kam se obrátit. Ano, oni se obrací na nás, na náš mail, na náš web a volají nám a ptají se, co máme dělat, kdo nám pomůže. A my můžeme odpovědět, bohužel, dnes vám nemůže pomoct vůbec nikdo. Protože o to hrává pryč hygiena, stavební úřady, Česká inspekce životního prostředí. Nikdo se tím nechce zabývat, protože, jak jsem říkal, v té legislativě ani v těch normách efektivní ochrana před tím rušivým světlem ani před tím světlým znečištěním vlastně není.
A ještě mi teda dovolte jednu poznámku. Já jsem se díval na web nedávno právě technologií hlavního města Prahy. A tam bylo takové heslo, Praha svítí, i když vy spíte. Jo. Tak dokud budeme mít takováhle hesla, tak je zřejmé, že ten mindset, to nastavení, toho vnímání, toho, co je užitečné a efektivní a to, co je zbytečné, tak nás čeká ještě opravdu dlouhá cesta, než dojdeme k tomu, aby jsme svítili efektivně, účelně, to znamená jenom tam a jenom těm uživatelům, kteří to potřebují, ale aby jsme nesvítili zbytečně. Protože to světlo, které do toho nočního prostředí vynášíme zbytečně, to vlastně škodí. To škodí lidem, to škodí té živé přírodě. A to škodí třeba tomu, že lidi, astronomové jako já, potom nemohou provozovat tu svoji činnost, protože tu oblohu prostě nevidí. Protože se svítí, když lidi spí, a mi to přijde zbytečné. Tak s tím něco udělejme. Děkuji. Děkuji.